kteří sem do velkého meziříčí přijeli. A to vozidlo je italské výroby, je zrovna Francini Milano. To vozidlo si hasiče pořídili v roce 1961 a je skutečně raritou v tom nejširším tady našem okolí. Takže je to první už takový motorový stroj, který vlastně dopraví posádku hasičů k místu požáru a disponuje toto vozidlo čerpadlem, které nasaje vodu z vodního stroje a za pomocí hadic jej dopraví do místa, kde je potřeba hasit. Ta obsluha už je samozřejmě jednodušší. Viděli jsme, že ve dvojici hasiči shodili ten naviják, kde jsou navinuté hadice. Místo ručního pumpování už tady nastupuje motorové čerpadlo. No a je to velice rychlé, pro posádku velice jednoduché. Voda z čerpadla je dopravována na proudnici, tak nic poměry trošičku máme kvůli té situaci, kdy proud vody je namířen proti kojům. Víme, že se nám je úplně udržet. Tak i hasičům z Nové Vsi u Heřmanova teď bude patřit váš potlesk, dámy a pánové. Jak jsi mi říkal, toto vozidlo je skutečná rarita.